Zdravíme všechny kačery, zima je tady, jak vidíte, a my jsme se přesunuli z Louky v Horčápsku do Kulturního domu Březnici. Chystáme pro vás akci 28. listopadu Elektrokačeři. Do Březnice přijede legenda české taneční scény DJ Orbis s DJem Trávou a podpoří je příbramský Robo a Fedy. Takže přijeďte do Březnice 28. listopadu, opět budou připraveny stolní fotbálky, občerstvení, fotostěna a zajímavé soutěže a aktivity. Těšíme se na vás. Kačeři!